Jo, nazdar, slyším. Na čemu se zametuješ, ale trošku se překáš. Možná se to spraví. No, dobře, ne. Jsem ti poslal žádost do chaty, čekaj, jaký smysl. Já jsme stejně si to je pěkné, že si mě pamatuješ. Já Franta, já si pamatuju všechny. Jak jsi rád za začátku? KV4. Osmička. Tam ještě škůl? OK, OK. Asi vezmu, co si vezmu, co vezmu. Je dobré, že oni vylepšili tu chatu, teď normálně jak jsi v chatě, tak když minimalizuješ tu chatu, tak máš dva taky v garáži na sebe. Aha, aha. To udělali teď v posledním updateu, jak přidali ty Itálie a tak. No já jsem to hrál naposledy s tebou si myslím. No, tak to se to změnilo hodně. Nakonec nesešlo. S kamušem že po nějaké době s tebou hraje. To ani se to dobře hraje, jak se zastavíš někde v křáku. Zakvíkneš si pravidlo čeko na v těch desítkách jedin ještě na první doba to, že je po klánové kampani. A hodně. Že neskouším třeba tím. Seko ses? Tak, že prostě jsou je teď období po klanových válkách a potom lidi má odměnové tanky jo. Za ty klanové války. A všichni samozřejmě chcou hrát, chcou vyzkoušet, že? Aha. A tím pádem vlastně, kdyby to každý zkouší, občas se ti stane, že ty máš třeba v týmu typka s jedním odměnovým tankem a oni mají v týmu 4 typky s odměnovým tankem, jo? A prostě to ti rozhodne hru, protože ti typci v těch tancích prostě jsou lepší, že jo? Protože si to musí nějak vyjezdit a i ten tank sám o sobě je dobrý. A tak když prostě ty to ukrát ti tolikrát úplně rozhodnou, protože to prostě máte. Takže ty desítky jsou tež někdy. Máš tam takové štěstí, bo ty jak ty jdeš na tu IS-4, tu lineu přes ty kávečka, tak ona IS-4, tak 3 měsíce zpátky ještě byla nejhorší rybina ve hře, ale oni ji vylepšili, oni je brutální pancíř, lepší nabíjení a věci. No a je fakt jako dobrá ten dobrý. Třeba jsem dostal v křáku a týpek projížděl, my ho sundali a mám 1160 asistenci. Jen z toho, že dostojím prostě a rozsvítím ho. Další ne, to bylo velké, já si spotnu, to se dobrá. Pošli, pojďte, nice. Další spotí. To žena mi pokupila na manety, nám asi se skrypla hlavu. Jo. Už mi to předem koupila, no dneska mi to koupila, teď odstavuju. Tak si to hraju ještě. Teda. No a co, co dělá, jak studuje, pracuje? Ona studuje na Ostravské, porodní asistent měla. Ale jo. Tež to má teď takové horší trošku, protože vlastně jako kdyby tež to mají ten distanc hodně, jenom na zkoušky občas s ním. Ale jich oni stipendium a ty věci, bo ona by ty trošku dál, víš. Tak jako kdyby má nějaké peníze, teď ještě dostává od tatíky by na blbosti, ona si jak šetří něco. Takže ona jako peníze má. Tím pádem si jako může něco takového koupit. Já jsem se rozsvítil. A určitě to máš na počítač, nemáš to na playak. Mám to na počítač, mám to na počítač. Na Xbox mám Origin za Odyssey. To jsem měl Xbox, ale ten jsem prodal. To jsem si nový komp, jsem si stavěl. Tam jsem pracující člověk, tak si konečně mluvím, když jsem měl. Jo. Jsem jako starý počítač, ne? A ty hry už na tom, jako už na tom nejeli, ne? Aha. Říkám, no tak nějaký základ mám, nějakou škodu mám, tak si něco poskládám. No
A jak dlouho ho máš? I necelý měsíc snad. Ale... grafická karta mi přišla před 3 týdny. Jo. Nebo 2. Máš jo, RTX? Jsem kupoval jako poslední. Jo. A ale RTX? Měl jsem ještě jako... Ne, 1650. Chtěl aha. jsem 1660. 6 GB. To mi poradil valíč. Jo. Jenže problém v dnešní době je ten, že jak je ta korona, tak se nevyrábí grafické karty. A na to je strašně velká čekačka. Jo, já jsem no, to tak slyšel. Tak jsem si objednal jenom v uvozovkách jenom 4 GB 1650. Ale furt jako kdyby rozjíždím ty nejnovější a tak na ultra, takže s tom problém nemám. A kdykoliv si můžu koupit další, že jako může. Jo, jo. Jako časem moc. Krásné. Jsem prostě vás bavou, to by na ten být, teď musím trošku něco šetřit a blbostí. My pak pošli komponenty i vzhled počítače, jak ti to svítí, nebo jak to máš umístěné? Já mi svítí jenom základní deska. Já jsem moc nehrál na to RGBčko, jo. Protože já mám takový stůl, že to mám jako kdyby dole schované a to nejde vidět, víš. Aha, aha. Tím pádem já jsem moc nejel přes ty komponenty, jediné co mi svítí je základní deska, tak to ti klidně můžu poslat. Jo, tak... A jakkoliv fotím ti komponenty a tak, nebo ti to můžu říct, co mám, já si to pamatuju. Jo, tak to říkej. Já mám Ryzena 5, 3500X. Aha. Šel jsem původně Intel, ale díval jsem se a za ty peníze, které dám za Intel, tak koupím, no tak nevím, jako kdyby díval jsem se prostě na Intel. A za stejné prachy, které dám jako kdyby za Intel, tak koupím o dost lepší ten Ryzen, tak jsem to udělal tak, že jsem si koupil asi nejlevnější Ryzen. A je to furt jako kdyby kvalitativně stejný, jak ten Intel, co jsem měl původně. Jo. Takže mám Ryzena 6 Android 3500X. Potom mám tu Asusku 1650 RTX. Moment, mě volá babi teďka. Jasné, jasné. Já nevím, jak to vezmu. Já tě musím tipnout. Jo, tipni mi na zaplej. Já nevím, jak to tipnu, mě to nenachází. Já to vypnu, počkej. Jo. Ahoj. Ne. Jo. No. Jo. Jo, tak to nic. Ne, já jsem v garáži. Jako, no, v garáži nebo ve sklepě. Jo. Ne, to ne. Jo, tak v neděli akorát k televizi. No, to jo, to je potřeba něco nakoupit. Jo, zásoby jsou. Jo, zásoby nějaké jsou. Aha.
Jo. Tak dobře, tak jo. Jo. Ráno. Ráno taky nejsem vzhůru. Dobře, tak jo. Dobře, tak jo. Ahoj. Ne. Jo, to je dobře. Tak jo, ahoj. Babi volala, tak chce vědět, co se děje. Na to vždycky píšeš do chatu, tak vždycky dej tam, ať píšeš do chatu, nebo ty píšeš, že mi docela... Týmu, jo, už jsem si postřeh to. Já taky. Jo, Polak, ne? Je to Polak? Jo, no. AMDčko máš. Jo, jo, aha. Takový ideál, 8 může, jako 8 už na dnešní dobu, není to nic extra. Ten Jo. 16, potom stroj 500 W, normálně si mám bio, jako kdyby aby to udalo hodně dobrá farma. Jako disk jsem si koupil SSDčko, od VDčka, aby to všechno rychle načítalo. SSDčko máš Jo, dvou a SSDčko. půlku? Dva a půl palcu nebo M2? Co se strká. To nevím, myslím, že 2,5. Ne, 2,5 palcu, na 2,5 palcu je to také to maličko úplně, že? No, na 2,5 palcu to máš pořád přes SATA kabel. Tak to jo, tak to asi budu mít to přes SATA kabel popravě, jako kdyby, já vím, že už jsou SSDčka, které jako kdyby jenom zakamuji, že takovou portu na vhodně Ano, SSD, ano. když to šokuje. Ano. To si pak budu chtít koupit, bo to jenom půlterové SSDčko, kde jsou silikonovské možba, tak si pak chci koupit právě i to super rychle, ale jako zatím mám ještě na SATA kabel a SSDčko, které mají to být. Ale nevím, co mě tam dostalo, já jsem nikdy nebyl zvyklý, že mi Windows začne třeba do 20 vteřin, jo? Ani ne. Vždycky jsem byl zvyklý čekat třeba minutu a půl až 2 minuty, nevím, Jo. začínám se úplně rozjel. Jo. Takže prostě úplně pochopím, že jak jsem to zahnul, a mi to načetlo, já nevím, za, říkám, za 15 vteřin jsem měl zapnutý Windows, zahnul jsem dělat, co jsem chtěl. No právě, jo, taky jsem kdysi, jak měl starý počítač, tak je to nezvyk, ale je to příjemné. Musíme něco nahrát pro naše sledovatele pak na skupině, protože to nahrávám, i když první bitva se nepovedla. Tak aspoň dvě vítězství teďka máme. No, pak tam je jenom, asi máš taky koupený chladič na procesor, že? Nemáš ten balíčku. Já jsem
já jsem si nechal ten, protože Ryzen k AMDčku nemá Ryzenu. No, já vím, no, jo. A já jsem si ho nechal a jakože padí mi to dobře, no. Nechal si si, jo. Na 40 stupních mám procesor. Mhm. A to se díváš do tabulky, nebo to tam poznáš podle základovky, ti to píše? Já mám asi takovou apku. Jo. Která jako by ti to napíše všechno. Aha. Jako když mám větší zahol na kompu a hraju jako náročnou hru, tak to bude mít určitě víc, ale to nějak jako nesleduju ty teploty. Mhm. Ale většinou to je kolem 40. A ty jo, ještě něco snad, co jsem si koupil. No Keishu jsem si koupil takovou klasickou od FSP, nevím co to je. Já mám taky, taky a... mám FSP. No, tak jako kdyby sice to má úhlednou bočnici, ale říkám, jo, mám to jako kdyby, mám to dole prostě na stole, takže to nejde vidět, asi vidí jenom trošku ta nakladní deska. Jo, jo, jo. Jo a ty rámky mám HyperX ky Predatory od Kingsta. Jo, klasika, to je. On mi přišlo také asi nejlepší, no. Taky mám, jo. Jo, mhm, přesně tak. Tak beru STčko, dvě výhry. Jo. Můj počítač jsem ti neposílal asi jako fotku nebo náhled. Myslím, neviděl jsi. Ne, počkej, viděl jsem fotku, jsem viděl. Možná na skupině školní, jo. Ještě to svítí pěkně. No, jo. Že ho mám na stole, takže věci. Jedině na stole a říkám si, jo, koupil jsem to dobře. A tak jsem to chtěl. Jo, jo. A prostě si tam dám na to monitor, ten budu mít nahoře a možná časem třeba, víš co, jak mi něco bude to odcházet, nebo bude třeba něco přikoupit. Třeba mi, že rámky šly přikoupit RGBčka, tak mě rámky přikoupím ty další dvě RGBčka, je to si ti trošku víc. Mm-hmm. Vlastně bytrák na procesor taky už budu přikoupit RGB. A uvidíme, je to všechno, ale to je jako to. Jo, já jsem chtěl taky ramky RGB, ale jako stály víc, to bych i možná trošku obětoval, ale měli nižší frekvenci, což mi nakonec bratranec mi to skládal, pomáhal mi to skládat, tak mi to rozmluvil, že na co to máš a tak, takže aspoň od těch ramek jsem upustil, ani mi to tak nevadí, jako mám vyšší frekvenci a ušetřil jsem asi 1200. A nevím jestli, no a nevím jestli taky bych měl full 32 giga. Já mám RAM 32 giga a nevím jestli to nebylo na 16 to RGB, ale... Jo, jasné, chápu. Ale tak, no. A kolikátky máš to, kolikátky máš frekvenci? Tyjo, nespomenu si, možná 2600. Nebo 3400, nespomenu. Můžu si podívat. 6, tak to máme stejno, tak tam si. Mhm. Je to město na střeče, nevím, že tam je vzadu zas. Já jedu za tebou, má to cenu? Opatrně, ale je tam dost, tak to rým asi střídá. A je tam město na co střeče, hečka, takže... To je více méně vlastně dobrá zpráva. Thank you.
Dobře. Zajeď, zajeď, on vyjede a já ho trefím ze zadu. Nebo jakože, bo vidím určitě lépe. Já ho vidím, ten trojúhelníček nad ním, a on teďka zajel dozadu. Takže tam ho někdo trefí. No. Tlačím tank. No ale je jich ještě dost, já myslím, že tam bude. Pokud není teda jinde. A už tam jsou dva. Ne. Lekarničku ne. No, dneska ji nemám. To nebylo to nejlepší.
Jo. Čtyřka. To už mám lékarničku, no, právě na STčku a máš nemám. tam všechno, máš tam popravit lékarničku a automatické asistenční přístroje? Ano. Malá nářadí a lékarnička malá. To si dáme na všechno, no. Je. A nejlepší, když ten autohaztak stojí hodně, tak většinou je našetříš a ten autohaztak se fakt vyplatí, protože ty začneš hořet a on ti automaticky zapne. Aha. Když máš manuální haztak, tak ty ho musíš zapnout a někdy stíneš zahořet jako relativně dost. Jo. Takže osmičku, jo? Co tu mám? Osmičku. Tyjo, oni mě volali na večeři, bo tata dělal maso na kontaktním grillu, který jsme dostali jako k Vánocům. A teďka si dám bitvu teda ještě a pak se půjdu podívat, jak vypadá to maso.